Dneska jsem po asi 3 letech zase na naháči. Tohle je Yamaha MT-07, hodně oblíbený naháč, bych řekl v dnešní době. A popravdě, když jsem s ní dneska jel do práce a z práce, tak už se tomu ani nedivím. Ta motorka je totálně univerzální, mi přijde. To je prostě tak sladěný všechno dohromady, že tohle zvládne řídit opravdu úplně každý, kdo aspoň chápe princip toho, jak se řadí a zatáčí a jezdí na motorce. Má dostatečný výkon na to, aby se na ní člověk vyblbnul, a navíc je ten výkon strašně dobře dostupný. Tady stačí trošku zabrat za plyn a to hned táhne. Op, díra. To hned táhne od spodu. Tyjo, to kolik tam je těch jeřábů. Co tady dělaj? Jak bude mrakodrap určitě. Se divím, že se nepoliskají těma ramenama a nezamotají do těch kabelů, třeba tady jsou docela blízko vedle sebe s těma kabelama. Je masakr. Já chci nahoru. Můj dnešní cíl není konkrétní, ale mám směr. Chtěl bych jet někam směrem na Karlovy Vary nebo Plzeň, někde tam ta část republiky. Nemám navigaci zase, takže uvidíme, kam mě to dovede, zelená. Ten zvuk mě na téhle motorce trošku mrzí. Přiznám se, že když jsem na ní dneska jel trošku svižnějc a už mi hodně foukal vítr kolem helmy, tak jsem neslyšel vůbec motor, a to nemám rád, protože pak jste v podstatě přiřazení odkázání jenom tady na displej na otáčkoměr, a já mám rád, když to slyším. Jinak nemusíte se bát. Já vám tu motorku pak ukážu i zvenku, abyste viděli, jaké mám krásné červené kola. Tak co, propletu se tam někde? Nechce se mi tady takhle stát. Chci jezdit. Pan taxikář se na mě mračil. Terminál 3. Já jedu směrem na letiště. S dovolením? Ne, na dálnici jsem nechtěl. Fouká tady, hodně tady fouká. A teďka, kdyby mi někdo řekl, že mám vyplej motor, tak mu budu věřit, já ho fakt neslyším. Sjel jsem z dálnice, fuj. Na téhle motorce se přiznám, že to je asi, bych řekl, nejmíň příjemný zážitek z dálnice. Všechny ostatní motorky, cestovní, super sport, tak mají aspoň nějakou aerodynamiku a trochu to ten vzduch rozráží. Kdežto tady? Nic. Prostě nic. Zatáčky, tralala, tralala, ve dvou, tralala, on teda neví, že jedem ve dvou asi, tralala. Koně, oni mají zadělaný oči, to je škoda, zrovna mám takovou hezkou motorku, se mohli pokochat. Víš, mám moc rád koně a ty máš oči jako kůň. Škaredá cesta tady, hodně škaredá cesta, tady taky nic moc. Aha, tady je asi nějaký lom, to by vysvětlovalo ten prach všude. Tady je fakt lom. Jaký? Zatáčka. Štěrk, tak nic opatrně. Doleva rovně, doleva. Zkusím to doleva. Tady už jste kukuřice. To je skvělé. Proč mám pocit, že za touhle hromadou byl taky lom? Pozor lom, tam bylo napsaný pozor lom. Já se tam chci podívat. Tady byla taková nájezdová cestička. Jo, tady. Tak tady to nechám. Já chci vidět pozorlom. Tady je cestička. Jo, mimochodem, já jsem chtěl ukázat tu motorku, takže takhle to vypadá. Ten design je moc hezký. Červený kola tomu dávají solidní pozornost. Ten nádrž je docela taková široká, to je super agresivní, ten předek světlo hezký. Jenom tady tohle týpka bych vyměnil. To je docela kopec. Jestli tady uklouznu, tak se uvidíme dole. Co je? Tak, už tam skoro budu, nemám úplně dobrou motorkářskou obuv, není na tohle podobrá. Ty kráso, tak ten je hodně dobrý. Ale někdo maká zrovna, týpci má ještě šichtu. A ta moje malá motorka, tady je velký lom. Mám strašnou chuť vzít si 4-kolku a jezdit do toho lomu, to by byla neskutečná zábava, fakt. Neskutečná zábava. Flintstone, da-da-da-da. No a teď zase nějak se musím dostat dolů. Ups. To nebude dobrý v těchto botách, protože motorkářské boty mají jako podrážku nic. Jsou dvě možnosti, buď půjdu pomalu a budu doufat, že neuklouznu, nebo se prostě rozběhnu a budu doufat, že dole zastavím. Asi zvolím něco mezi tím. Tak jo, jdu na to. Pomalu, ne, pomalu to nejde. Jsem tam měl vyjet na té motorce, to by bylo snažší. Tam je další lom, tady je to úplně plný lomů, tato lokalita. To je hukot. No jasně, teď tady je Velká Amerika.
Já už vím, kde jsem. Tam se musím jít taky podívat, když už jsem tady. Tady se to hodně změnilo, tady je plot, ten tady nikdy nebyl. Tady někdo má květiny. Hodně květin a všichni s černým. To znamená pouze jediné. To není moc příjemné. Myslím, že to má nějakou souvislost s tím, že tam nedávno spadl někdo, tuším, do toho lomu. Stop! Zastavím. Nic. Tak, fajn. Na těch stromech už rostou. Nějaký třešně nebo višně nebo co z toho zač. Základní pravidlo zní, nežerte třešně nebo višně nebo co jsou to zač u cesty. Tady bude nějaký výhled. Yes! Moc hezký údolíčko. Vy to nevidíte, ale já se tady v té helmě směju od ucha k uchu. Tyjo, tady je krav. Čau holky, jak to jde? Taková úvaha. Když vidím, kolik je tady krav, asi tak raz na 3, 4, 25, 30. A pak vidím tady tu hromadu něčeho neidentifikovatelného. Chcete mi říct, že tohle všechno z těch krav vypadlo? Exkrementy. Jestli jo, tak to je brutální hromada. Taková zeď tady úplně. To je to krásný, takový zarostlý všechno. I ty stromy mají porostlý kmeny, to je úplně džungle. A já jsem jako Tarzan, který jede na svojí motorové zebře. Vedle mě se line Vltava. Že bych se šel okoupat? To bude asi pěkně studený. A tak mohl bych aspoň nohy. Tady to vypadá, že se dá dostat k vodě. Zase kopeček, to není dobrý. Aha, tady je příjezdová cesta. Ach jo, tady někdo je. Týpek, co tam má nálepku s prutem a s rybičkama, tak ten je jasný. Tak upřímně, tady tahle je stejně velká jak já. Tak jsem si jistý, že tady do té vody nevlezu. Možná někde jinde bych tam vlezl, ale tady je to fakt škaredý. Bych tam chtěl jít nahoru a házet sem dolů kameny. Kde mám nějaký kámen? Nic není. Tamhle to vypadá, že někdo vykonává velkou potřebu. Tam nejdu. Mám klacek aspoň. Puh, a spoustu komárů. Tyjo, tady je srp. Tak to kecáš. Ne asi. Tak to neboží. Můžu to těm kopřivám úplně z radosti vrátit. Tak pojďte holky. Yes. To je dobře ostrý. Wow. On je fakt úplně nabroušený. Tyhle kopřivy pokosím. Tadá. To tím prochází jak máslo. Tadá, dobře, jdu to tam vrátit. To tady určitě najde využití. Tady někde. Tamhle je ptačí budka. Já počekám, kde je ten člověk, kdo tady nechal. Kdo si tady z toho udělal toaletu a zapomněl tady srpek. Vyleze z té vody nějaký vodník. Klacek je hodně lehký, takže bude plout. Yes. Mám dobrý pocit. Je čas asi pokračovat v cestě. Vidím, jak tady někdo hodí na mě z vrchu šutr. Tady přesně, tyš, to je past. V dávných dobách, kdy se lidé museli živit lovem, tak tady určitě lovili motorkáře. Jsem zase nahoře a tamhle zase nějaký lom. Tyjo, tam je parádní údolí. Tady by mohl být výhled. Tam budu kouknout. To vypadalo lákavě. Bavoráček. Tak nic. I to se stává. Kam to jedu? Tady se to čím dál víc zužuje, ty cestičky, a mám trošku strach, jestli to za chvilku nebude slepa. Ale zdá se, že pořád jedu dál. Hlavně šplhám se do kopce, takže očekávám hezký výhled. Aha. Zdá se, že jedu zase dolů. Tohle jsou takové ty typické krajinky, kdy máte kopečky takhle, jenom taková ta špička a hned jedete zase dolů. Jo, tam je to krásný, ta cesta se tak line mezi těma polama a jde to hezky vidět. Hej Fabie, jedeš proti směru. Já vím, tady to asi tolik nevadí, když tě nikdo nejede, ale je to divný. Teď zase jedeš úplně vpravo, to je nějaký ožralá, ne? Já zkusím jít tady, mně se líbily tady ty cestičky. Wow, ten výhled je boží. Tady stojí, protože čeká. Asi. Wow, to je hodně, hodně hnoje. Ale zatím nic necítím. To je takový poklidný hnoj. PS7. PlayStation 7? Teď nevím, jak to myslel.
Ale jestli to bylo jako, že to auto je jeho PlayStation, tak v tom případě je to vtipný. Ohoho, balík je slámy. Ale to je zvláštní, jak jsou zabalený v tom Miguelitu, to je jak mrtvoli. Holuby, pozor, ty, ten týpek to tam. Aha, to byla paní. Tak ta paní to tam tím autem úplně rozjela. Jako ne, že by nějakýho přejela, tak jsem to nemyslel, ale jakože to rozrazila si cestu. Aha, holube. Tak to zkusíme rovně, mě se moc nechce po takovýchhle hlavních cestách. Teďka mě baví vymetat všechny ty dědiny tady. To je autobusová zastávka, jo. Docela epický design. Se sloupama jako z nějakýho Říma. Hej, nikdo není. Tyhle ty vesničky jsou neuvěřitelně mrtvý. Já jsem tady zastavil, protože za tímhletím válem je úplně nechutná bažina a já tam chci hodit nějaký kámen. To nemůžu nechat bez povšimnutí. Oh, tenhle je skvělý. Doufám, že pod ním nic nežije. Že je tam celý mraveniště. Sorry kluci, ale já ten kámen potřebuju. Určitě byl na vás těžký, když se podívejte, jak jste malincí. Takže tady musím zase do kopce, dneska už po třetí. Tohle je hnus. Jaj, kolik tady musí být dole nad ním mrtvol. Bah, tak napřed ten malej. Fuj. A teď tenhle. Ta srajda se úplně vlnila. Jdu pryč, ještě mě to pohltí. Teď jsem si na chvilku představil, že tam jsem místo toho kamenu spadl já. Jedeme dál. Wow, balíky slámy. S těma já si rád kutálím. Yes. Tam je plný pole těch balíků. Těch je. Kdyby to chtěl někde zastavit. Já vím, že to není úplně jako terénní motorka. Ale nesjel bych to. Tady bych to sjel. Tohle musím si jet, to je easy. Hop. Pohoda. No. Chlapci. Ty, kolik jich tady je? Tak pojď, ty jeden. Jo, jeden. Podobný jak řídit motorku, nemyslíte? Mohl bych z toho udělat nějaký obrazec, anebo dá se na tom jezdit, když na to vylezu. To klouže, se rozběh. Tak se nahoře. Jsem na balíku, vy balíci. Když budu prostě šlapat dopředu, tak by to mělo jet. Rozhoupu. Nechce se mu. Pojď, jedem. Nesklam mě. Už trochu, on drží docela, on je těžký, jak jinak, po čtyřech, tady se chytnu, jízda na balíku může, nemůže, pojď ti jeden chuligán, už, myslím, že jsem se posunul, já už jedu, konec, zkusím tamten, ten vypadá z dálky dobře, Spiderman, kdybych byl Spiderman, tak udělám, přitáhnu si ho sem, taky se mu nechce jet. Pojď, nebuď labuť, už jedu, ne, pojď ještě, nevzdávej to, sakra. Ale jo, byl tady a je tady, takže můžu o sobě říct, že jsem řídil balík slámy, nebo sena. Zemědělci, v komentářích mě doplňte, já už nevím, co to je. Nechám přeběhnout Foresta Gumpa. Jsem zpátky. Jako na krosce. Co se asi děje v temném lese? Co asi dělají všechny veverky, hlodavci, mravenci a medvědi? Kdo tady naházal ty šišky? To jste byli vy? Vy chcete nás motorkáře zničit? Já nikdy nepoznám, jestli to je pták nebo šiška na silnici. Až na poslední chvíli, kdy se to najednou pohne. Co to je za rozhlednu tady? Pozor, lom, zákaz vstupu, no jo, zase lom. A tam to vypadá, že bude dobrý výhled. To mě docela zajímá. Je tady napsáno, pozor, lom, zákaz vstupu. Ale zároveň je tady díra. Tam bych se mohl vyjít. Sice tady asi někdo se snažil tu díru zadělat, ale já se tam vyjdu. Ono se dají tam nahoru, ale teda skoro nahoru, tam je to zamčený.
Mě zajímá ten výhled, já jsem zvědavý, co tady uvidím. Protože tohle vypadá strašně dobře, ten nástup. Oh shit, wow. To je obří výhled. To je obrovský. Tamhle auto, a to auto je tak malinkatý úplně, přitom je to obří auto. Tady by se dalo tak vyblbnout s autem, se čtyřkoukou i s kroskou. Ale zastavilo nějaký auto, je podezřelý. Doufám, že to není někdo z toho lomu. Jsou nějaký ženský, tak to je v pohodě. Ty mě asi nezmlátí tyčema, ani lopatama. Fakt dobrý výhled. Tyjo, celou dobu, co jsem jezdil, tak jsem byl v pohodě. A teď jsem tak minutu a půl na dálnici a už mám na tom sklíčku tak 30 mušek. Dar. Prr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 
No jo, pěkně ho vytrup. A ještě mu přidej. Pojď, ještě jednu, to dáš. Ne? On asi má nějaký důvod, proč jede tak pomalu a asi to moc nemůže změnit. Kam bych to vzal? Zkusím to vzít třeba doleva. Tam se asi něco stalo. Tam jsou hasiči a policajti. Tady se taky něco stalo, tam bylo rozsypaný světlo úplně. Praha, místo plné dopravních nehod. Slečny, tak pojďte. Ne? Dobře. V centru Prahy je zvýšený výskyt luxusních aut. Tak jsem zvědavý, jestli se mi tady podaří nějaký zahlídnout. Zatím ani pťuk. Tak jo, dík. Od kdy pouští chodci projíždějící? Většinou je to přesně naopak, ne? Tady je docela dost lidí. A jo, to je ta rozsekaná hlava, která se otáčí dokola. Umění. Ha, to jsem já. Vypadám dobře? Neuvěřitelný. Jo, sáp, předvedla mě koloběžka. Jo, sáp, předvedla mě dvě koloběžky. Hlavně v klidu, to zábradlí nemusíme hned rozbít. Kim Jong-un, za mladá. A vůbec jsem neviděl žádnou superkáru. Jsem zklamaný. Kde jste je schovali dneska? Dokud neuvidím pořádný superauto, tak ještě nemůžu jít domů. Ha? Je to tady. Mercedes AMG GTR. Oh, yes, to auto je parádní. Ajajaj, červená se, vidíme záře, tady to prokličkuju, protože on stál hodně na boku. A budeme čekat, tam má naspěch, tu raději pustím. To dáš? Co je? Však v klidu, chlapi. Co stresuješ? Chlapci a dámy a pánové a motorkáři a motorkáři a budoucí motorkáři a motorkářky, čus. Na věky zůstaneme stejný, na věky prodejný, nenapodobitelně dejný. Na první pohled je zřejmý, čeho máte nejmíň peněz a slávy, dej mi. Jasnou vidět, který vidí do lidí, kdo nemá, nemá cenu říkat, co chcete teď v modě, byť chyvák, byť slavnej, byť slušnej, byť zkrátka nej, oblíbenej, žádanej, ale netalentovanej. Celá hudební scéna nemá tváře, nemá jména, odpojená, napájena, blbcema, obdařena, skoupena, hloupejma, hluchejma, netalentovanejma, českejma, hezkejma, nagelovanejma, upravenejma.